Historie je soubor lží o věcech, které se nikdy nestaly, psány lidmi, kteří tam nikdy nebyli. George Santayana. To, co víme, je kapka vody v oceánu toho, co ignorujeme. Isaac Newton. Určitě si někteří z vás pamatují, jak nás rodiče a prarodiče posílali do tramtárie. A nebo tento výraz používali, když jsme se zahleděli, zasněně někam dodáli. Jaké místo však měli na mysli, se již nikdo nezmiňuje. Je možné, že tento výraz v lidové mluvě transformoval z původní Tartárie něco v dáli z říše snů? Tajemnou utopickou společnost jsme se trochu přiblížili v díle o energii. Ale abychom lépe pochopili její existenci i nevysvětlitelný zánik, měli bychom si tuto záhadu naší historie více poodkrýt. Je úzce spojena s legendární Tartárií. Prosím, nezaměňujte s Tatary. Jejíž kořeny sahají až do starověku a konec tohoto světového impéria je přisuzován vzniku nového světového řádu. Aby nový svět mohl začít, logicky starý musel být zničen. Což ve světle nových důkazů proběhlo před pár staletími. Jako konečný reset této civilizace posloužila tzv. Velká válka. Čímž se míní první světová. Ale toto téma rozebereme více v jiném videu. Pojďme si tedy vysvětlit, kam nás to rodiče vlastně posílali. Spousta historických map z nedávné minulosti nám ukazuje obrovské území s názvem Tartárie. Ale ve školách a učebnicích se o této říši nikdo nezmiňuje. Jaký je důvod, že naši akademici takto obrovské impérium ignorují? Toto historické ticho okolo Tartárie je nevysvětlitelná záhada. Mohlo by se jednat o snahu utajit naše skutečné dějiny? Podobnost mezi civilizacemi Tartárie, starých Sumerů a národů nového věku odhalují spojitost této kultury s dnešními mocnostmi. Tak například starodávné zmínky o mytickém stvoření známém jako Gryf se často objevují v sumerské mytologii. Gryf bývá znázorněn na vlajce této říše, stejně jako v erbu britského království, ve znacích zednářských louží i vlajkách mnoha národů po celém světě. Zdobí v podobě soch spousty dnešních center moci. Gryfa můžeme spatřit i v orlici, znaku Spojených států. Dalo by se říct, že většina z nás nemá vůbec ponětí o naší nedávné minulosti. Nejdůležitější oblastí, kterou musíte mít pod kontrolou, když chcete ovládat masy, je její historie. Dějiny jsou pouze sbírka předem domluvených lží. Napoleon Bonaparte. Ale skutečná historie, jak se zdá, je podstatně zajímavější a komplikovanější. Podle této teorie bývala naše civilizace v ne tak dávné době mnohem pokročilejší a propojenější, nežli se zmiňují oficiální dochované prameny. Důkazy nalezáme po celém světě v podobě pyramid Egypťanů i Májů, přes Ermitáž Petrohradu až po impozantní antické ruiny Středomoří. Od obřích megalitů v Rusku až po s obdivhodnou dokonalostí opracované mramorové sochy, u kterých si dodnes nejsme jistí, jaké dobové nástroje při jejich tvorbě dávní mistři používali. Svědectví o záhadné společnosti starého světa máme přímo na očích. Stačí se jenom správně dívat. První paradigma, které tyto tézy bourají, je chronologie a naše vnímání časového sledu. Staví před nás možnost existence velkého světového impéria, jehož zánik proběhl z historického hlediska teprve předevčírem. Oblasti severní Evropy a Asie se už od starověku říkalo Skytie.
a v průběhu dějin se změnila na Tartárii. Existence skýtů však byla padělateli historie, posunuta do daleké minulosti, ale dokumenty z před 19. století nasvědčují tomu, že tato antická říše existovala ještě nedávno. Další historický fakt je, že Byzantinci používali výraz skýtové pro pojmenování dnešních Rusů a dalších kavkazských národů. V dnešních vzdělávacích centrech a učebnicích se setkáváme akorát s Tatary, kteří jsou nám představováni jako mongoloidní rasa. Ale kde se tady Tataři ve scénáři našeho stěhování národů vzali? A kdo ve skutečnosti jsou? Hypotéze o tom, že Mongolové pocházejí ze severních oblastí, hraničících se vzdálenou Čínou, vznikl v průběhu 18. století. A kromě toho dal zcela nový význam pojmu Mongol. Toto jsou některé ilustrace, ukazující, jak viděli Mongoli a Tatary naši předci. Tady máme vyobrazení Tartarů Markem Pólem. Jak můžeme vidět, celé pozbývají asijské rysy a vypadají spíše jako Evropané. Na této historické malbě ze staré Číny, datované do 13. století, je nám představován Čingis Chán. Jedná se o jedno z nejstarších vyobrazení tohoto dobyvatele. S dnešní představou asijského vojevůdce má však skutku promálo společného. Mimochodem, dochované prameny nám ho představují jako Čengise Gran Chána, velkého chána, prvního císaře a zakladatele této záhadné říše, která téměř beze stopy zmizela z dějin našeho světa. Od konce 18. století se pro označení oblastí na východ od Bajkalu používá pouze jediný výraz – Mongolsko. Nevyhnutelná otázka tak vzniká, co se stalo s Tartary a kdo proměnil jejich dávné vládce v asijské panovníky. Co víme? Představili jsme si obrovské území Tartárie, kterému vládl Gran Chán, neboli císař, a pod jehož správu spadala spousta velkých království i vzdálených provincií. Tartárie měla svůj vlastní jazyk, vlajku, erb, vládce i vlastní kulturu. Rozmach tohoto impéria spočíval v tom, že ztracená civilizace byla světovým lídrem v pokročilé technologii, využívání volné energie i majestátní architektuře. Díky svému vyspělému inženýrství proměnili zemi v jakousi velkou desku plošných spojů, poháněnou pátým živlem, éterem. Stejně tak, jako to díky pyramidám a obeliskům dělali naše starověcí předkové. Nežli se dostala v Rusku k moci dynastie Romanovců, bývala z největší pravděpodobností provincií Tartárie. Pro ospravedlnění svých činů i k legitimitě práva na trůn potřebovali přepsat dějiny Ruska k obrazu svému. Neváhali, pozvali si k tomuto úkolu německé vzdělance Gottlieba Siegfrieda Bayera, Friedricha Millera a Augusta Ludvíka Schlössera, a tak dali vzniknout fiktivnímu mongolskému impériu. Podle této teorie je invaze Mongolů a Tatarů jenom zástěrka pro mnohem větší útok na všechny tyto rozsáhlá území staré říše, po kterých nám zbyla v dějinách akorát zmínka o tom, že patří domorodým Mongolům. Následující evidence podporují tyto téze. Podle oficiální historie, během 250 let plenění, mongolští nájezdníci znásilňovali ruské ženy. Stejně tak, jako se to dělo při všech ostatních válečných taženích. Nicméně, nejsou potvrzeny
žádné asijské geny mezi ruskou populací. To radikálně popírá oficiální verzi. Dějiny nám dokázaly, že pokud si jedna rasa podrobí druhou, zákonitě dochází k jejich míšení. Největší impérium lidských dějin tak po sobě v podstatě nezanechalo žádné stopy. Neexistuje jediná empirická, archeologická, genetická či lingvistická evidence o mongolském impériu. Zatímco Tartárie se nám demonstruje na všech mapách předcházejících 19. století. Ve výsledku Tartárie přestala existovat, vymazala se z map a na jejím místě vznikla falešná mongolská říše a Tataři. Velká čínská zeď. Benátský kupec Marco Polo nám ve svých cestopisech představuje velmi detailní i kompletní popis Asie z 13. století. Avšak o čínské zdi se nikde ani slůvkem nezmiňuje. Velká zeď není vidět na žádné mapě před rokem 1600. Takže její největší část byla postavena podle této hypotézy okolo roku 1700 a měla za úkol chránit jižní hranice Tartárie před čínskými nájezdníky. Různé nechráněné body, jako odvodňovací otvory, okna i vstupy, jsou situovány ze severní části stavby a ne z jižní čínské. Dle těchto zjištění by se měla jmenovat Velká tartarská zeď. Tartárie existovala nějakou dobu společně s Ruskem Romanovců. Neví se přesně, jak došlo k jejímu zániku, ale podle některých vědců, jako například Nikolaje Levašova, byla poražena Ruskem ve válce, kterou dnes známe pod názvem Pugačevovo povstání, mezi lety 1773 až 1775 a posléze pohlcena Ruskem. Ve skutečnosti boje mezi tímto starým světem a novým řádem probíhaly i v podobě napoleonských válek, občanských válek nového kontinentu, boxerského povstání v Číně, krymské války i první světové. Toto téma rozebereme více v jiném díle. Další věci potvrzují, že došlo k možná úmyslně zapříčiněným kataklizmatickým událostem v podobě záplav vody či bahna nebo něčeho podobného nukleární válce, která kompletně zničila poměrně vyspělou kulturu na euroasijském kontinentu mezi 18. a 19. stoletím. Tartárie byla oslabena a následně absorbována jinými mocnostmi. Existuje mnoha důkazů, které podporují hypotézu o záhadné kataklizmické události. Tady přichází na řadu ruiny starých chrámů, soch i hradů, měst, která jsou prakticky utopena v bahně, kolikrát i do výšky několika metrů. Tématu mud flood, neboli záplavě bahna, se věnují v jiném příspěvku. Tyto destruktivní děje naší minulosti umožnili jakýsi restart nebo reset a vznik toho, čemu dnes říkáme nový světový řád. Věří se, že poslední zbytky tartarského impéria byly kompletně zničeny kolem roku 1800 při napoleonských válkách. Avšak v moderní době, kdy je nám umožněno létat nad terénem a dívat se na svět z ptačí perspektivy, objevují se pohřbené stopy po přeživší architektuře i technologií z odlehlých oblastí pusté Sibiře. V podstatě můžeme jasně vidět, že kdysi existovala v severní Asii obrovská říše. Nejednalo se ale o národ, ale něco, čemu bychom dnes říkali spojené národy. Velmi technologicky i ekonomicky vyspělá říše. Ať už boží ruka, matka příroda, nebo některé pochybné historické postavy a jejich důležitá rozhodnutí spustili sérii katastrofických událostí, které přinutili obyvatele tohoto impéria k útěku. A potom další síla, tentokrát vojenská, po šíleném pronásledování, nakonec vyhradila poslední přeživší
a srovnala se zemí vše, co by mohlo pozdější akademiky odkazovat na zaniklou říši. Historické prameny byly systematicky pozměněny. Po 18. století mizí jakékoliv zprávy o Tartárii a v následujících letech se po ní takzvaně slehla zem. Zní to absurdně až neuvěřitelně, ale vypadá to, že naše známá historie, kterou považujeme za samozřejmost, je fikce, vytvořená frakcemi, zakládajícími se na zbytcích starého světa, který si nárokují jako vlastní. Dějiny jsou manipulovány, a to možná více než tušíme. Jako konkrétní případ si vemte antiku a to, co si pod tímto pojmem představujeme. Tisíce let stará minulost, spojená s helenistickým Řeckem, možná vůbec nemusí mít tisíce let. Některé hypotézy prozrazují existenci uměle vytvořených rodokmenů, opakujících se historických událostí i vytvořených postav, majících za úkol utvrdit moc vládnoucí elity. A časová osa naší minulosti tak byla umělecky protažena možná i o dobré tisíciletí. Teorii pod názvem Phantom Time se přiblížíme příště. Jaký je váš názor? Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte ho sdílet a přihlašte se k odběru, aby vám neunikly následující příspěvky a informace o tajemstvích naší minulosti, přítomnosti a dost možná i budoucnosti.